nadpisy a metadata u příspěvků a stránek. Stejně tak jako pro hlavní stranu je možné nastavit nadpisy a metadata pro jednotlivé příspěvky a jednotlivé stránky. V administraci na záložce typy příspěvků najdete podobné informace, jako byly pro hlavní stranu, tedy název šablony, což je přeloženo, jedná se o ten tag title, je definován podobným zápisem jako pro titulek hlavní strany. Stejně tak meta description zde můžete vyplnit. Dále můžete stanovit, zda ten za příspěvky, bavíme se o globálním nastavení, tedy pro všechny příspěvky, zdali příspěvky budou nebo nebudou indexovat metaroboti, zdali se u autorství nebude zobrazovat označení autora, zdali v náhledu úryvku se bude zobrazovat datum a zdali bude skrytý WordPress SEO Metabox. WordPress SEO Metabox je u příspěvků. Pod formulářem WordPress SEO by Yoast. A to, co zde nastavíte globálně pro ten příspěvek, to znamená pro každý příspěvek na celém webu, to znamená, když vytvoříte jeden description, bude se u všech příspěvků zobrazovat stejně, tak to můžete upravit u každého příspěvku zvlášť. To znamená, že máte možnost vytvořit klíčové slovo, což se moc nepoužívá, potom titulek. Takže můžeme tento titulek článek se štítky můžeme klidně přepsat. Článek obsahující štítky. A meta popis je brán defaultně z prvních vět. Jedná se o několik znaků. Konkrétně zde je omezen na 156 a vy jej můžete zde nahradit. Pokud si uložíme příspěvek takto upravený, zobrazíme si na webu. Zobrazíme si je na webu, tak vidíme, že titulek zůstal stejný, článek se štítky, ale pokud si zobrazíme zdrojový kód, tak vidíme, že ten titulek je článek obsahující štítky. A zároveň se zde nezobrazuje žádný meta description, protože jsme ji nedefinovali ani v globálním nastavení, to znamená globální description, uložíme, podíváme se, jak se to změní. Vidíte, když u samotného článku nevyplním description, ten metapopis, ale budu mít vyplněno defaultní nastavení, tady globální description, tak se mi v tom zdrojovém kódu to description vypíše. Potom, když ho upravím, tak se mi přepíše na lokální description. To znamená, že ten záznam, který je přímo u článku, je nadřazený. Toto globální nastavení berte jako pojistku, pokud máte na webu více autorů, kteří nechtějí nějakým způsobem dělat svoji práci zodpovědně, tak vy si zde nastavíte globální description a máte jistotu, že kdokoliv dá odkaz na vaše stránky nebo na článek na Facebook nebo zobrazí se ve výpisu vyhledávání na Google, vždy tam bude napsáno alespoň něco. To znamená, globální description bude všude, lokální description bude zobrazeno tam,
kde je umístěno. Stejné pravidlo platí i pro stránky a zároveň platí i pro mediální soubory. Pro mediální soubory platí z toho důvodu, že přestože se to nemusí jevit jako zřejmé, tak mediální soubor je obsah. To znamená, že pokud si jej zobrazíme, tak se nám zobrazí stránka s mediálním souborem, která má taktéž svůj titulek a pokud je definován, tak i description. Stejně tak v detailu článku nebo detailu tohoto obsahu se zobrazuje Metabox od WordPress SEO by Yoast. To znamená, pokud budete chtít nějakým způsobem, například jako fotograf, prezentovat fotografie a budete mít za to, že je důležité u každé fotografie mít nějaký popisek, tak využijte opět toto nastavení.